Takže jste se dočkali, dámy a pánové, a už je tu další part Memento Mori. A my teda pokračujeme. Uhehe. Promiňte, mohla bych se zeptat. Ať se ty seš mi páč, no si bore, to tu minu vyjísu. A ještě šufě tu bojíš. To zní, jako by se dusila, vole. Portugalka, vole. Návštěvy příliš nevítá. Třeba nemá zamčeno. Nezamčil nemá, ale jak se otevřem? Tyčkou, vole. Tak ne. Kleštěmi. Štípačkami. Počkej, tam něco bylo. Hasící přístroj? Proč Raději takhle? ten hasící přístroj nechám tam, kde je. Nemám důvod ho sundavat. Proč ne? Vyrazíš s ním ty dveře, ne? Vůli. No to je jedno. Uplatíme ho, aby nám otevřel. Schody pokračují do dalšího patra. Tak jdem nahoru, ne? Nejdem. Kurva. Moment. Teď mi něco napadlo. To nepůjde. Podle zatuchlého vzduchu se tohle okno neotvíralo celou věčnost. Tak ho něčím otevřem, ne? Neotevřem. Předseda KSČ to zakázal. Větrák. Ještě jednou zaklepáme a pak se podíváme někam jinam, protože... Samozřejmě je zamčeno. Asi se tam budu muset vloupat. Teďka už můžu sebrat ten hasičák, ne, doufám. Tímhle bych se za Diazovy dveře jistě dostala. Vlastně tak, že zase. Ty vole, ten game design k mně začíná docela jakože fest srát, jo. Takhle to půjde lépe. No paráda. Hasícím přístrojem můžu vyrazit Diazovi dveře během okamžiku. Tak je vyraž a na nic se neptej. Puta da merda, to je jediný, co umím, ty vole, portugalsky, jak se říká. To znamená něco na způsob, kurva, drž hubu. Ty vole, už je vykecela. Ne, teď nemůžu ty dveře vyrazit. Ještě jedna rána a sousedka zavolá policii. To nemůžu riskovat. Kdyby aspoň Diaz bydlel v nějaké rušnější čtvrti, ale takhle. Takže to znamená, že musíme spravit ten kompresor, opravdu. To prdele, já nemám náladu na puzzle, na puzzle, na puzzle. Já jsem věděl, že ta baba bude dělat problémy, ty vole. Hned co nás seřvala tady, ty vole, interkomem. Moment. Něco vyzkouším. Nevyzkouším. Kolo je tady pořád a nemůžu ho použít. Jasně. Měli bychom se správně dostat do té schránky asi, no, ale jak? Stane při taxiku. No prostě musíme spravit ten komprezor. To je jakože fest jasný. Ale jak na to? Kdo mi napoví, dostane ode mě štípanou. Moment. Jo, už funguje. A nic. Tyhle, to je Chtělo by úplně... to něco tenkého, abych... Zkusím to ještě takhle. Ne, zase půl hodinová animace a zase nic z toho. Jestli jde o to... Takhle to zkoušet kombinovat různě. Třeba to pomůže, ne? Ne. Chtělo by to něco... To už jsme slyšeli, kurva. Ne, to vlastně nefunguje. Baterka taky ne. Ty vole, já mám nápad. To asi nepůjde. Nepůjde. Staré rad. No to všichni víme. Je tam ještě něco, baterky tam vrátit? Nemůžu. Dobré. Já nevím. Tady jenom... Ještě jeden kompresor, on je jakoby dvojitej. Ty vole. Zase se splašila, vrať se zpátky. Proč šla pryč zase najednou?
Já si chci projít komprezor, ty vole, a ona jde, ty vole, na drink. No to jsem nechtěl, to zase, no, ale. Je tady ještě nějaký aktivní místo? Není. Tři prdele spínačů a nic z toho, no. Tady mi není to. Tady něco je, graffiti. No. Zase jsem přeskočil hlášku. Vole. Tady prostě nic není, to se musí nějak vymyslet. No, automat taky nic už nemůžu dělat. Kurva. Bídej. Prostor na vracení mincí. Prostě navracení mincí je prázdný. Prostě Zřejmě paráda. upoutávka na nějaký koncert. Tady mi platný poutávka na koncert, vole. Já na to dneska nějak dám náladu na tuhle hru, takže ten pár bude asi trochu kratší než ten předchozí, jo. To říkám, no, otevřeně. Já už jsem doufal, že ten, Nevypadá to, že by že mohl. dneska budu nahrávat v klidu LA Noirku, ty vole. Ještě se mi ho nepodařilo nějak sehnat. Jako myslím neoficiální cestou. Ty vole, tady vůbec nic není, ale teď jsem se ještě zapnul kapsloku, vole, takže úplně skvělý. Jestli něco v tom baráku, ty vole, nebude. Já fakt nevím, jako jinak, jo. Nástěnná lampa, hřící přístroj, okno. To okno prostě, něco s ním bude, jak by pořád nebylo aktivní. Nemá to smysl s tím. Odtud je vidět celá ulice. Počkej. Odtud je vidět celá ulice. Jasně, ale to o tom vím, že s ním má problémy s tou zbíječkou. Díky nám. Zřejmě tady nemají potřebu měnit žárovky. Aspoň, že vymetli střepy. To je právě, že chyba. S těma střepama mi to šlo v pohodě. Jakou musím zajistit? Ten spínač. Samozřejmě je zavřeno. Ty vole, kurva, já nevím. Nástěnná lampa, která byla z posledního. Já taky milu z posledního vole teďka už tady. Ty vole, buď to jsem dutý jako pařez, nebo jsem zase přeskočil hlášku, vole. Takhle to nepůjde. Někdo by přišel. Poslední, co... Moment, taktika. Všechno na všechno. Je to sice zoufalý, jo, ale to jsem prostě někde zapomněl něco sebrat, nebo já nevím, to se na mě nezlob, ale tady musí být prostě ještě nějaký quest item, takzvaný. V té schránce, jako kdyby jako něco bylo, tak jako pohoda. Tohle se prsty vytáhnout nedá. Tak prsty ne a štípačkama, ne? To asi nepůjde. To asi nepůjde, vole, no. To je mi platný, vole, toto zjištění. Tyhle, tady prostě nemám. Tady prostě chcíp pes, ty vole, v těch lokacích. To je buď to něco, co jako mám použít, ale nemůžu použít, protože na to nemám itemy. Nebo je to prostě lokace, ve které můžu něco použít, ale nemůžu to použít, protože jako prostě nemůžu. Teďka vůbec nevím sice, co jsem jako řekl, jo, ale radši to ani vědět nechci. Protože to všechno projdu tapkem tadyhle takhle. Sutrafikuje si něco bude. Nevypadá to, že by tam někdo byl. Jestli je to tak nějak jako sexuálně přitahuje tu ženskou ty vole, ta trafika, že ji pořád jako má označenou. To prostě není nic tuto. Ty vole, jestli tady v tomhle partu prostě se nehnu někam dál, tak to prostě pauznu ten let's play, mě už to začíná docela i nudit. Ty vole, tady prostě chcíp pes, tady se to ani nehne. Tady nic není. Dělník. Ani slovo. Nechytla jsi. Moment. Taktika. Telefon si raději nechám jen na mluvení. Ty vole, obvoláme všechny ostatní zmrdy, co tam máme. Volám. Chtít toho od Diega ještě víc? Co děláš zase? Do toho jsem chtěl. Nenapadá.
Zase překlip. Překlik, teda. Zavolám tam. Zavolám tam později. Pizzerie. V žádném případě. V žádném případě, vole. Ne, takhle to prostě nejde. To se musí nějak vymyslet. Ty vole, teď to je jednoduchá hra, v podstatě jsem četl to, ty vole, tak já nebo takhle na mém, proč takhle to rolím, ty vole, neskutečně. Teď se mi to ještě navíc začíná lagovat. Kurva, ty vole. Ne, nechoď tam. Vole už. Abych takhle rageoval u adventury, to se mi ještě nestalo, ty vole. Ty vole, ne... Prostě ne, dneska. Tenhle 17. part prostě bude ukázka toho, jak Let's Play v žádném případě vypadat nemá. Prostě. Tam je pochopitelně nejde, neviditelná zeď. Kam mizí zase? Kde? Co to je? To přijede tím hippizáckým autobusem, ne zrovna. Nebo kde je do prdele? Co se děje vlastně teďka? Ty vole, další bug, ty vole, to je prostě hra. Oh, nebudu zprostý už dneska, já už nemám slov na tohle vůbec. Třeba bych se rozčiloval vlastně, že jo. Ne, nic, já na tuhle hru prostě dneska nemám náladu, tak já to tady takhle střihnu a uvidíme se v dalším partu, jo. Protože prostě já za prvý teďka nevím, tak se asi možná mrknu do návodu, jo, a... Prostě nevím, no, prostě na to dneska nemám náladu tady nějak, jako si nějak srát s tím, jo. Nebo tady rageovat u toho jako svině, prostě... Prostě zdár, no, dneska.